Ahoj, děti. Dnes se podíváme na stranu nadepsanou C4. Začneme prvním cvičením. A co kdybyste tohle cvičení zvládli samostatně? Já vám věřím. Tak prosím, přerušte video, vyřešte a vraťte se. Řešení porovnáme. Držím vám palce. Výborně. Čím jste začali svoji práci? Čtením zadání, děkuji. Takže zadání zní. Říkej, přečti a napiš. Řekli jste si, co je na těchto čtyřech obrázcích a potom jste si přečetli slova, tady je to nápovědu, ale pozor, tady je pět slov. Opice, zajíci, lavice, necky, ulice. Jedno slovo je navíc, takže které? Uvidíme. Na prvním obrázku je lavice, takže slovo lavice jste napsali pod obrázek. Zde je opice, slovo opice jste napsali pod obrázek. Tohle, Možná, že si někdo hnedka nespomněl, tak jste se podívali do nápovědy, a odpovídající slovo je slovo necky. A tady jsou dva zajíci. Slovo, které nám zbylo, je slovo ulice. Máte to také tak? Já si myslím, že ano, že vám nechybí ani čárka nad i ve slově zajíci. Takže jste zvládli tohleto cvičení velice úspěšně.